Funkce umožňuje převzít reakční síly z jiných modelů jako zatížení na uzly nebo na linie. Touto volbou se nejen přenesou reakční síly jako účinek, ale digitálně se propojí podporové zatížení z původního modelu s velikostí zatížení cílového objektu. Následné změny v původním modelu se automaticky převezmou do cílového modelu. Tato technologie podporuje koncepci statiky částí konstrukce a umožňuje vám digitálně propojit jednotlivé části stejného projektu v Global Centru.